Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u prvního dílu ze hry Rise Son of Rome. OK, o co se jedná? Jedná se o klasickou mlátičku, ale tentokrát ve stylu starověkého Říma, kdy prostě jste gladiátor, nebo já nevím, jaký jiný gladiátor, tam ještě je centurion, blablabla, prostě římský starý voják. A what the fuck? Počkej, jsem se tady úplně nějak zakroutil teď v tom. Každopádně tady to je základní menu, jak můžete vidět. Achievementy nějaký, klasicky všechno přes Steam. No a teď jak se z toho dostanu s ovladačem? Počkej, takhle. Jsem se radši z toho odpojil. Shift up prostě, já to hraju na kontroleru a když máš tu shift up, tak mi to prostě přepne vždycky zpátky na klávesnici. Takže tady to je úvodní obrazovka, jak můžete vidět, a je tu začít novou kampaň nebo případně timeline, což už jsou tam, kde jste zůstali, že jo, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, dál to asi nejde, prostě na nějakých 8 rozdělených sekcí. Prej to není dlouhá hra, prej to není ani moc dobrá hra, já nebudu dělat předsudky, počkal jsem si na PC verzi, kdyby to byl velký shit, tak se to na PCčko nikdy ani nedostalo. Vpravo nahoře vidíte křížek, tím hru zavřu a tady je nějaké ještě takové to nastavení. Subtitly jsem vám nechal zaplý, aby jste mohli... pokud nepoznáte tu English z dubbingu, abyste to měli psanou formou. Jinak nic moc zvláštního tady není. A pytle, ale teď jak se mám dostat tamhle? Tamhle jsou nějaký gladiátor. RSRT. LB, RB. Já jsem to na tom, tyjo, já mám s tím úplně šílený problémy. Já se to na Xbox kontroleru snad nikdy nenaučím pořádně ovládat RB, LT, RT a takový ty hovadiny. Každopádně tady je gladiátor, to bude asi něco s multiplayerem, jestli to dobře chápu. Hero, to je asi celkově hrdina, jakože skill upgrade. To nevím, o co k sakru jde, ale to asi nevím, jestli bude přímo na kamp. What the fuck? Já mám nějaký booster packy. Jo, to stojí prachy, aha. V tomhle se momentálně nevyznám, tady v tom boostiněm, nevím, jestli to jde využít ve obyčejné kampani, nebo to funguje v tom... Ale tady je multiplayer. Tak to je asi do multiáku přímo, leaderboard. OK, to nevím, co je, teda Vince, to je klasický leaderboard. Ježiš, ten už má XPček. No to, že pro PCčky to je není tak dlouho venku. No, já nebudu si dělat o této hře předsudky, rád si ji zahraju, navíc se dá na všech možných klíčních webech sehnat i mnohonásobně levněji než třeba na Steamu nebo z oficiálního prodeje. A hlavně hraju to teď na kontroleru, jelikož původně to bylo na Xbox, tak myslím, že to bude více lepší než na klávesnici a s myší a tím pádem ani nepocítím třeba blbou konverzi. No nic, jdeme na to, dáme start new campaign, dáme prostě novou kampaň. A dáme si... Tyjo, ty je tady achievement za obtížnost. Jsem familiar with combat games. Ale nechci challenging a zase rekrut, to by bylo asi fest trapný, to uznáte, to by jsem se styděl úplně, to ne. Takže jdeme rekruta, ne, kecam, jdeme vojáka. Samozřejmě budu vždycky ticho, když budou cutscény, takže pš, pš, pš.
here. God, help me. He's come to kill me. He's here. He's here. He's here. Help me. Help me. Defend your emperor! I, Nero, Augustus Germanicus, command that you defend your Centurion Severus, to me! Display this from the highest place you can find here. When the barbarians see it, they'll run. The battle will be ours. Ok, kurva jo, jdeme defendit prostě našeho emperora. To je prostě for the emperor. Hala, hala, už jdu do battle. Já nechápu, proč se mu dalo zlaťáky tomu týpkovi. Tak se ukáže. Já nevím, deflect attacks. Ježišmarja, tady to je zase áčkem a já jsem zvyklej, tyjo... S Shadow of Mordor to děláte tím Ypsilonem. Kurva. Push enemies. Oho. Takový trénující barbárek. X-Force Sword Attack, aspoň že tak. A select the Hell Dragon perk now by using šipka dolů. Perk je to... Ok, jak se jdeme vyregenerovat. A to je jako automat, jo. A RTčkem execute low health enemies, ok. Ypsilon press during execution much higher. Jo, během exekuce, že mačkat správné věci. Jestli to dobře chápu. X. Oh, část achievementu. First blood tu máme a head executioner. Notice you have. Ok, ok. Oh, super, super, ale nejdřív asi samozřejmě dohraju Shadow of Mordor. Oh, fuck. Jelikož... Počkej, jelikož by mi zmátlo těsně ovládání a zapomněl bych to. Ty vado, ale ono je to takový... Tak dělej, pojď, pojď! Jo, já jsem si zpět klavesi. Já jsem zvyklý deflektovat. Ha, teď a co uděláš, kámo? A RTčkem. Co mu udělat? On se to jenom zbarvuje, to mi sakru štve, já potřebuji vidět písmena, nebo jsem v hajzlu. Já si nepamatuju barvy totiž moc dobře tady v tom případě. Puste mě k vám, nebo ne, tam je to moc vřavující bitva. Combo end, tyjo, dobrý. Co vy dva? Vy tam nic neděláte, co? Tady ten tu čumí. Execution. Kurva, to mě bude mácť. Já chci head execution. Jelikož ta žlutá docela splývá s tím. Ze zelenou podle mě potom. Doufám, že to byla žlutá. Já potřebuji, pokud někdo víte, jak jestli tam jdou zapnout přímo písmenka, tak by mi to asi vyhovovalo víc. Protože já jsem fakt na tohleto, abych viděl jenom barvu. Slepej. X-ko. Ještě jednou ho bodni. Ne, tak už ne, dobře. Grafika je docela hezká. Nevím, pokolik je moc resamplovaná, ale hrajeme to na maximum. A na full HD a on docela hezky plynulý. Já si to zatím užívám. Vzadu už je to samozřejmě 2D textura, tamhle jenom vidím, ale... Not bad. Ten Centurion nebo tady ten voják je prostě docela hezky to udělaný. Co tady to je? Nějaký speciál věc? Ne, není. Dá se tady ska... Oh! Kurva, pojďte do mě! Dobrý, a počkej, dělá něco Bčko. Uskoky. OK. To já fakt budu muset nejdřív dohrát Shadow of Mordor, takže než uvidíte další díl, tak si budete muset kapinku počkat. Hold them back! Forward!
Samozřejmě budu rád, pokud tuto sérii podpoříte lajkem. Jakož hry stojí peněze. Počkej, co mám dělat tady s tím? Kurva, to už uvidím, že budu zase takový, co tu bude schopný jenom je mlátit. Oh. A oni nejsou moc, moc mi nedávají HPček. Oh yeah. Useklá ruka, dobré, jsem spokojen. Kurva! Mě vadí, že tady nic nevidím, že to bude asi moc pro inteligentní lidi a to... A tohle mi už sere, ale já bych ho třeba zvedat štít něčím. Až to Ačko mě moc rovna nebaví. Jsem řekl, ty všechny úskoky dělat totiž tím. To prdele, já stejně dostal to. Stejně dostal ránu ještě. A nevím, já asi budu mlátit bez exekucí, jinak nevím. Jelikož ono to je docela takový... Wow, oni je posekli, no dobré. A líbí se mi, že to je... Kapinku mi to připomíná God of War. Samozřejmě snad tady... A, tam bylo taky dost krve. Počkej, Roman Defense Line, už jdeme asi dál. Ale... To prostředí je hodně podobný, že jo? Řecko, Římsko... Pojď. Kurva. Chcípit. Ale nechápu proč, jako tak samozřejmě to prvních pár minut, jo, co to hraju. Ale nepřipadá mi to jako, že by to byl shit za ty prachy, upřímně. Mám už jich 10, takže to nepoučítá jenom ty hetky. LB to order your romance. LB, co je to je? Jo, to je to nahoře. Já si to nikdy nezapomenu. To bude buto natáčelky, vše. Dobře, LB. Jo. Oh, fuck. Jo, to jsou moji kamarádi, aha. Barbarians! Tady se k sakru dozvím něco o historii. Tak pojď, aha, tak nic. Status of the defenses, soldier. Yes, sir. Most of the 18th Legion is still combat effective. We have three auxiliary units in your command. Scorpios, archers, and a catapult nest. Secure palace, prostě brány palácu. OK, to jsem udělal, ne? Jsem dobrý, co mám udělat? Vyformuji lineu, jo? Co je vole? Přikaz svým chlapům, aby prostě protektovali right flank, ok, uvolní to protect the left side. With the Scorpio, a co je to Scorpio? Kde máme Scorpio? To nevím ani co je. Jo, to je moje job, jak se tím střílí? Press RT and hold, tak to jsem si intuitivně našel sám. Destroyed glowing object to damage nearby enemies. OK, glowing object objecty. Musí asi oheň teda, ne? Doufám. Nevidím žádný glowující věci. No prdele, to zase něco nenajdu, ne? Tadyhle je to, do prdele. Měli říct? To mi neřekli, jsem neviděl. Uhněte mý vojáci drazí, zapálím vám zadky jinak. Teď jsou tu nějaký glowující věci, už asi nic, jo. LB, OK, tady. Chcípněte, barbaři! Violetu. Jo, to je LB zase. Tak fajerujte. Super. Je to takový docela... zmatečný na začátek, abych řekl pravdu. Ale my tady naše ochy nenecháme zomřít. Enemy archers, počkej. Boom. Ať to chcípne už. Oh yeah. Fire. Já nevím, jestli to střílí tam kam mířím, nebo to chrání tady mé kamarády. Počkej, úplně ten spodní vemu, tím to bouchne celý. Oh yeah. Ty jo, byli na mě úplně, to úplně mě chtěli zabít. Oh, oni ne, i tadyhle, kdy barbaři mají lučišníky. Chcípni.
Kam to střílí? To vždy... Aha, on to vždycky ostřeluje tady kamarády. Sypni! Někam nepůjdete. Někam nepůjdete. Katapult fire potřebujeme. Počkej, to oni jde na mě, jo? Oh fuck, hold back. Ale jo, je to hustý, grafika je hezká. Je to hodně akční a to se mi líbí. Samozřejmě, je to, ať si to klidně je naskriptovaný, ale tak... To mi nějak nevá. Ale multi asi bych hrál už na klávesnici s myší, ale tak tady to si chci užít spíš takhle. Mám nyní dost valoru, nějaké asi valor body to budou ke koupení mého prvního upgradeu press. Co to k sakru je? No doufám, to je start, ne? No tak to asi nebyl start, jak se mám vrátit zpátky? Kurva, jak se mám vrátit? Aha, start, co to je back? To asi jaký nebude. Ono ne. Kurva, teď asi nemůžu zpátky. Stoček back, mode to není. Mode? Mode to není, vybrat se to asi nebudu. Jak se tam mám kurva dostat? To je Helter again. No dobrý, tak já jsem prostě... Nevím, mám checkpoint. Help me! I command you! My emperor, the palace defenses have been breached. I'm not worried about the barbarians! I'm worried about him! We need to get you somewhere secure. Secure? Don't worry, secure from this demon. We need to get you to a safe place. Your chambers? My chambers? No, no! The vault! This way! Come on! Come on, come on! Že securenem ho do toho, prostě do nějakého toho vaultu. Oh, ale bacha, jsou to zamčené dveře a to nemají být. Ne, neotevřu to, tam bude nějaký strašák, mě spíš zajímá. Skill upgrade, to je teda ono? Jsi to healthy a recruit health upgrade, what the fuck? To jsou nějaký health bary, já nevím, co mám přesně zvednout, je to zajímavý, co tam máme dál. Nahoře, focus. Kolik já to vůbec mám? Mám... Já nemám žádný prachy, já mám jenom ten valor... Aha, potřebuji zlaťáky, nebo valor, jestli to dobře chápu. A těch valorů, to je vpravo nahoře, mám 11 000. Co je tohle? Gain. XPčka navíc. Nevím, jestli se ono se vyplatí dát nejvíc, nejdřív XPčka. Protože z toho budete po celou hru těžit pak nejvíc, že jo? Než když si dám XPčka ke konce, to mi je houby platný. Co je tady to fokus, rekrut fokus, já asi nemůžu nejdřív. Nevím, já si dám prostě nejdřív ty XPčka. Vždycky se mi to vyplatilo, když jsem si dal někde XPčkový bonus, tady to fokus gain upgrade, nevím. Takže si dáme tohleto, jenom o 1%, tak. Mám na to. Takže, stojí to 10 000 valorů, nebo 100 zlaťáků. Takže zaplatíme to valorem. OK, super, takže leze se do toho tady tím. Což je zajímavý, že na mém ovladači je back tlačítko. Ale tak OK. No. Každopádně... Ale tak ještě si otevřeme dveře. Otvor Y. What the fuck? Secure Emperor Safety. Jo, press... Když zmášnu tu šipku doprava, tak dostanu XPčko navíc. XP bonus 200, aha. Nejlepší je vydělat kotouly. A co jsi smyslel? Co jsi smyslel? Co jsi smyslel? Alternative XM to disturb enemies from dodging. Y se nějak to taky dá jako to. Jo, to je ten push vlastně. No já na někam, na nějakej... Au, fuck! Že mi to kurva... O, oh, že mi to kurva psali takovouhle hovadinu. Jak vykulil oči, ha? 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 K sakru, remember you can... No já vím, že můžu deflektovat, ale ty ve. Jsem zvyklý na jiný písmenko. Y. X-ko. X-ko.
jsem čekal, že mu to vrazí do huby teda, ale OK. Y, X. A máš po srdíčku, papa. Oh yeah. Ale, no prdele. Ah, kurva fix. Chcete to, you have press. Je to docela těžký, ale je to tím, že jsem zvyklý teď mačkat jiný tlačítko. Shadow of Mordor. Tak jo, my odsaď budeme pokračovat příště, víte co je za dveřma, ale nevíme co se stane, až ho zachráníme. Grafika je hezká, na první pohled mě to baví, jenom z začátku je to takový lehce zmatený, najednou moc věcí na mě, moc věcí, neumím. Ale grafika je fakt hezká, je to hezky namodelovaný, na tom počítači to vypadá fakt dobře. A když se dá všechno na high, tak je to fakt hezký. Ty exekuce, když jako sejmete, jsou taky krutý. Každopádně my budeme pokračovat příště. Chvíli si na tohle počkáte ještě, ale samozřejmě to budeme hrát. Tak jo, díky za zkouknutí, mějte se moc hezky a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.